A teď klíčová, poměrně napínavá otázka. Je tu pan Odvárka? Je. Je! A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým není nikdo jiný než sám Jožo Ráš! Já vás nemusím představovat. Vám darček, malý. Dobrý večer, děkuji moc krát. Já taky děkuji, že jste vůbec přišli. Já vím, že na to velký fanda nejste, na procházení se po televizi, ale děkuji moc krát. Elán, hned se člověk cítí mladší a taky, že má drive, že jo? Jasně. No ale o vás musím říct, že na mě působíte, že ten drive máte pořád. Jako na to, jak je to dlouho, je to obdivuhodný. Myslíte, že na to nějaký recept? Nebo jste nedělal nic? Tak nic zvláštne. Nic zvláštního? Ne. A nikdy neuverím, že umrem někdy, to takisto. No tak v tom se můžete dočkat určitýho zklamání, ale... druhá pravda je... Překvapení. Překvapení, ale člověk už ho tak neprožije. Ne, jasně. Ale... Tak já jsem sám čet a slyšel moc krát, když se probíral ten váš úraz šílený, kdy vlastně jste se opravdu podruhý narodil na té motorce. A myslím si, že o tom vědí všichni. Nebo je něco, co o tom ještě nikdo nikdy neslyšel, myslíte? Nějaká kuriozita? Nemyslím. Jediné, čo je na tom zaujímavé, že já verím v Boha a vo všetky ty věci, ale nic som neviděl. Černá tma, nič. Jo, ono se říká, že v té fázi někdy člověk vidí světlo. Že vidí tunel, světlo a nějaký anjelo a boha a čia venčo. Já nic, černá tma. No byste byl možná v nějaký předkomůrce takový. Alebo jsem zabudol, co jsem viděl. A nebo zabudol. No ale zrovna tak mě zaujalo, co říkáte i sám, nebo jste potvrdil, že po tom úrazu, po té nehodě, co se změnilo, že chodíte všude včas? Ano, to se změnilo jediné. Stálo to za to? Na mojej filozofii ani na ničom životnom princípe sa nič nezmenilo, len som sa prestal ponáhľať. A tým pádom chodím všade včas a tak a všetci sú z toho prekvapení, lebo ja som nikdy nikam neprišiel na čas. No, to som čet niekde a nikdy sa neprišiel prej vôbec. To sa taky stalo. Taky stalo? A to je zaujímavé, to bych do vás neřekl. Ja bych řekl, že ste takový disciplinovaný, takový... A to ja som, ale proste okolnosti niekedy to spôsobili, že proste som neprišiel, lebo to nebolo vhodné. No ale já jsem vás vždycky obdivoval, tak já vás poznal samozřejmě ještě, když jsme byli oba mladí. Vy jste byl slavný mladý, já neznámej mladý. Ale co jsem u vás nikdy nepochopil a v čem se nikdy neschodneme asi, je náš politický názor. To myslím, že jsme každý úplně někde jinde. Ale o to je to zajímavější. To já si ale nemyslím jinak. Ne? Já myslím, že my dva jsme velmi podobní. Jo. Velmi... inteligentní. Nezačal jste špatně. A velmi zlí nepriatelia, ale v srdci dobráci. V srdci dobráci. No to s váma souhlasím. Ne, ne, ale tak podívejte, tak třeba nikdy jsem, nebo s úžasem vždycky jsem koukal na to, jak jste obdivoval Mečiara, ale chápal jsem, že říkáte, že to je pro vás samec. Samec, jak si... Z tohle hlediska ano, ale z hlediska politiky pro mě to byl člověk bytostně cizí. Ale zase jsem respektoval, že máte tu odvahu to říkat. I v době, kdy už to tady neznamenalo žádnou slávu. Nikomu. Že jo? Si tím vyslužil strašně veľa nepřátelů. No, dokonce vám nabízeli kandidaturu. Tak dále. Jasně. No ale vy máte rád samce? Radšej samičky. No to si myslím. Ale přitom máte takový jako spořádaný manželství, trvanlivý. To ano, jasně. Čím to je? Tak myslím, že je to tím, že mám nejlepší ženu na světě. Já mám tak dobrou ženu, že to prostě to se nedá opísať. A že to se mnou vydržela, to je strašně důležité. A je i velkorysá jako v takovém pochopení pro určitý rozlet samce třeba? No tak ona
Ona nič nehovorí, ona nič nevyčíta, nič, nikdy. Ona, keď je zle, tak ona mlčí. A to je horšie, ako keby mi vynadala do najhorších blbcov. A ako sú třeba niekdy dlouhý období mlčení? Ne. No to ne. Ne. My sme sa v živote nehádali, napríklad so svojou ženou. Žijeme spolu už aspoň 35 rokov a poznáme sa 45 rokov, lebo sme sa zoznámili na základnej škole v 6. triede. Vy ste tenhle prípad? Áno. V ktorý tříde? V 6. triede, v základnej škole. To je neuvěřitelné. No, počkejte, my jsme začali spolu chodit a potom postupně... Kdy jste začali? V 9. třídě. Tak 3 roky jste se oťukávali a v 9. jste do toho praštili, jo. No tak to je obdivuhodný, takových případů taky moc není. Ne, já jsem poslední slovenský pop muzik, čo má pohodnou manželku. No to věřím. Ale mě zajímalo, co o vás třeba říká Boris Filan. Myslím si, že to je člověk, který vás zná dobře. Velmi inteligentní člověk. No, ale zná vás dobře, ne? Myslím, že ano. No a to není nezajímavý, co on říká. On třeba říká laskavý a panovačný. Tak... Keď to říká, tak môže, no. No a kde laskavý? Doma? No, všude. Všude? Ja som laskavý na všetkých. Ja som nenormálne skromný a dobrý človek. Jo, tak... Aj keď sa to nehovorí o mne, ale to je fakt. A ja tak proste... to máme taky podobný. Ja som jeden z nejlepších lidí, co znám. A ja. To máme podobný. A zase skromný a chce být král světa. A tak... Král sveta, ne. To ne? Skromný určite. A... Jo, tak vy vždycky vyberete tú jednu stranu jenom. No ne, ale... Ja proste som slobodný človek. Ja robím to, čo chcem. A keď mi v tom niekto bráni, tak to nemám rád. To je pravda. Áno, to chápem. Ale ináč som skromný. Ja sa do ničoho nepúšťam, nikomu nerobím zle. A keď mne niekto ubližuje, tak mu poviem, neubližuj mi. A keď mi ubližuje ďalej, mu poviem, neubližuj mi, lebo ťa zabijem. A keď mi ubližuje ďalej, tak ho zabijem. No a on pak taky řekl, úslužný a vstřícný. Áno. S tím budete souhlasit. Ale on řekl jednu moc krásnou myšlenku. Kdyby do něj nenarazil tenkrát ten Němec, on by narazil sám do sebe. To je pravda. Myslíte? Áno. Ja som žil takým spôsobom tie posledné mesiace pred tou nehodou, že som predpovedal, že sa mi to stane. Mám na to mnoho svedkov, že som to hovoril, že to nemá iné východisko. A to mi v podstate zachránilo život, lebo ja som žil už tak, že to sa už nedalo. Proste. Jak to? V jakým smyslu? Príliš veľa som toho robil, nič som nestíhal. Nikde som nebol presne. Proste jednoducho som nestíhal svoj vlastný život, až to prišlo. A odtedy všetko stíham, všetko je v pohode. Všetko jde. A to bolo období, kdy ste spíval a ešte ste měl ten obchod s motorkama? Áno, a všelijaké iné firmy a všetko možné. A vy ste chtěl podnikat? Áno. A ty motorky, to je taková vaše vášeň, že jo? Áno. Vy ste někde řekl, že je krásný mít mezi nohama 155 koní? No to já motorku nepotřebuju. Ale jste prodával motorky a přitom jste říkal, že jste z toho neměl nic, že jste tam ještě naopak spoustu peněz no, musel dodat. Nosil jsem tam prachy, no. Jak to? Oni vás okrádali ty zaměstnanci? Nebo? Áno, ten šéf tej firmy, to byl člověk, který prostě si nevedel vážit, že dostal perfektný kšeft, mal úctu všetkých v meste, všetko mal prostě kariéru celoživotnou výbornou, ale on prostě... Robil obrovské dlhy. Obrovské. Nechal mi tam také dlhy, že keď som to zatvoral, tak som úplne poplatil strašné milióny. A on mi podpísal dlhy a všetko, ale stratil sa a nebere telefóny a neplatí a nič. Takže... Ano, telefon nebere a pobyt je neznámý. No, pak som s zaujetím koukal, vy říkáte, že nejradši máte, když ste sám doma nebo doma, že si vytvoříte takovou samotu, zatáhnete si záclony. Ticho, dáte si doutník a whisky.
A Boris Filan tady k tomu říká, říká, že nejradši doma, ale není k zastižení. Říká, že když vám volá dopoledne, v poledne, odpoledne, pořád něco, buď cvičíte, nebo máte schůzku, nebo jste na nákupu, nebo vaříte. On říká, on jako když je sám doma, tak málo kdy asi má tenhle ten klid. Tak máte ho opravdu? Mám, jo? Určitě. V podstatě každý normální den okolo 5:30, 6:00 to přijde a prostě sám nemá. A sám se sebou? No, alebo so svojou ženou, no. A nebo s paní. No a paní mlčí? Tak pani, ako kdy, keď je všetko v poradku, tak nemlčí, ale ne. Keď je niečo zlé, tak mlčí, no. A to by mě zajímalo, je vůbec něco, co jako je zlé? Když vy říkáte, že pani je tak trpělivá, vůči vám a má takový pochopení, je nějaká drobnost, kterou jí naštvete? Tak je toho dost. Jo? To ani někdy nevím, že... Jo, že to zjistíte až nově. Zjistím, až keď mlčí. Jo? Že někde byla chyba. Co je zajímavé, tak vy nemáte rád mobily. Ne. Říkáte, že jsou hovacky nezdravé. Ano. Že ho máte, ale nezapínáte. Ano. Čili nechcete trpět nějakým pocitem chudoby, ale nepoužíváte to. To samé počítač. To samé. Mám najlepší počítač so všetkým, čo vie všetko na svete. Sám skladá pesničky, všetko vie, všetko on vytlačí, urobí. Ale 2 roky ho mám, ešte som ho nezapol. Vy ho trestáte. Vy jste k němu jako žena k vám. A to už je tretí. Už som 2 vyhodil. Po 4 rokoch nezapnutia, keď zostali, tak som ich vyhodil. Vyhoď ten starý krám, je to k ničemu. A nové, a teď budeš vypnutý a nebudu se s tebou bavit. No ale o tom mobilu taky říkáte, že jsi to nezapnul několik roků. Ne. Já jenom, keď potrebujem zavolat, tak si ho zapnem a zavolám. Ale to se stane raz za pol roka. Ináč je vypnutý hlboko v šuflíku a... Platební kartu mám těž, platnu, ale nepoužil som ju. Presne. Proč? Ale raz na zkušku, či to funguje. A nebudu se s tebou bavit. A v životě po mně žádné stopy nezostávají. Já všecko cash, bez problémů. No a teď co s tou politikou? Tak jak jste spokojený teďko? S politikou kde? No na Slovensku. Chcete se napít? Ne, díky. Ne, no tak to je zložité, lebo já si myslím, že Fico je veľmi schopný politik. No už sa zase rozcházíme. Že to robí. Myslím si, že ako politik je veľmi schopný a robí, čo môže. No a nemôže toho veľa. Lebo sme malá, slabá krajina a nemôžeme rozkazovať. My musíme poslúchať. To je celý princíp. A to je princíp aj našej existencie, našej kapely, že my máme 25 platinových platní, mnohokrát platinových za sebou a furt sme není bohatí. Proste, čo to je za... To je zúfalstvo. No, malá krajina. Malá krajina, malý trh, všetko proste. No, čo sa dá robiť? A co vás tá nejvíc štve? Tá nevymožiteľnosť práva, že proste... Keď nemáte prachy, tak nemáte pravdu. Tomu rozumiem. Tomu sme zajedno. No, to je najhoršie. Že tá súdna moc za to všetko, to je katastrofa. To proste, to je v dezolátnom stave. V dezolátnom stave, ale tak to není vec jenom premiéra, to je vec celý spoločnosti. Tak samozrejme. Že? Samozrejme. No to je celkový vývoj civilizácie, že proste ten kapitalizmus, to je systém, ktorý smeruje do pekla, podľa môjho názoru, takže... Ja považujem socializmus za spravodlivejší systém ako kapitalizmus. Len to proste ľudia neunesli, tak to skrachovalo, ale... No ne, tak on je spravedlivejší, ale neexistuje. Ale neexistuje, no. On je to sen o spravedlivejším, ktorý sa nikdy nepovede ešte. Tak je to podobne ako s katolickou cirkvou, že je to silná organizácia, snaží sa o dobré veci, ale koľko zlého, toľko dobrého, koľko vyšný, toľko cešný, to proste... Sú tam ľudí. Všetkým. No ale oni, asi lidi nejsou schopní být jenom dobrý, rozumíte? No však... Dobrý lebo... jsme my dva, ale zbytek znáte to. Tak, presne. Súhlasím. Jožuráš!